posluchači, na vlnách Rádia D jsme si v této hodince povídali o lyžování v Jeseníkách. Samozřejmě lyžovat se v těchto dnech dá i u nás na Slovácku a pokud raději jen přihlížíte, doporučuji dnes vyrazit do AK Plast Arény v Břeclavi. Mladí krasobruslaři a krasobruslařky z celé České republiky tady předvádějí vynikající výkony